Bradlecká Lhota, jižní část okresu Semily, obec jako každá jiná. Domky, upřímní lidé, pomalu úsměv na každé stráni. Všechno, co zdánlivě vypadá všední a jednoduché, stálo mnoho potu a mozolů. Vše začalo před 30 lety, po osvobození naší republiky sovětskou armádou. Začaly se formovat pokrokově myslící občané, začal boj o zemědělskou půdu. To bylo v roce 1951. Víte, několik těch akcí toho přesvědčování tady bylo. Pokoušel jsem se bránil, že jo, samozřejmě. Bránil jsem se tak dlouho, dokud to šlo. Když to už nešlo, tak jsem přihlášku do družstva podepsal. To, víte, my jsme si jako družstevníci tady nepočínali špatně. Kdyby se to bylo jinde nesypalo, víte, kdyby ta odezva nepřicházela vodinu, že jo, nepůsobilo to na ty družstevníky, že jo, tak by se to bylo udrželo. Ještě řeka se zasila společně, že jo, ta se zasila brzo, že jo, ale tím to jako to vyvrcholovalo tím, no a ten příští rok se to už rozpadlo na dobro, bylo tady schůze, že jo, a naléhali na mě. Po roce společného hospodaření se pracně vybudované jednotné zemědělské družstvo v Bradlecké Lhotě rozpadlo. Nastala výměna názorů, problémy vše kvasilo a vřelo. Místní organizace komunistické strany a stranické orgány okresu Semily přispěly k tomu, že se v roce 1957 ustavilo nové jednotné zemědělské družstvo, které od 1. ledna 1958 začalo společně hospodařit. Bradlecká Lhota začala budovat svůj poválečný kulturní život. Osvětová beseda začala hrát ochotnické divadlo ve starém hostinci u Vyků. Zde začaly uzrávat nápady a myšlenky vybudovat nový kulturní dům s pěkným moderním jevištěm. Kolem Rady národního výboru se utvořila skupinka nadšenců, kteří roku 1957 na základě vybudování nové požární zbrojnice začali s výstavbou kulturního domu, který byl rozvržen na dvě etapy. Nastaly těžkosti, ale i radostné chvíle, kdy se pomalu ze základů začaly objevovat prvé pohledy na vytoužený kulturní dům, nastávající středisko socialistické kultury v obci. Dobrá věc se podařila a v měsíci červnu roku 1963 byl slavnostně kulturní dům otevřen. V novém moderním prostředí se začalo hrát divadlo, cvičit, byly pořádány společenské zábavy, různé kurzy a utvořily se zájmové umělecké kroužky. Akce národního výboru však neskončily. Z iniciativy občanů pro zkrášlení obce a dodržení volebního programu se začalo v roce 1960 s úpravou břehu potoka a splavů. Páté výročí osvobození Československa sovětskou armádou přineslo Bradlecké Lhotě to nejvyšší ocenění. Na slavnostním zasedání Krajského národního výboru Východočeského kraje převzali zástupci národního výboru vyznamenání druhého stupně vzorná obec 20. výročí osvobození. Thank you.
Poslední velkou akcí bylo vybudování moderního koupaliště. Výstavba trvala 3 roky. I tady, stejně jako na kulturním domě, pracovali početné skupiny brigádníků po celé dny i večery, bez ohledu na přízeň či nepřízeň počasí. Stavba bazénu se stala za zorné organizace Národního výboru záležitostí celé obce. V 68. roce byl plavecký bazén dokončen. Potom začaly růst chaty, opravovaly se staré domky a Vrhlecká Lhota se stala vyhledávaným rekreačním střediskem. Zamysleme se, kde a v čem spočívá iniciativa občanů Vrhlecké Lhoty. Kde vzali tolik odvahy, času, jak dokázali vyplnit těch 30 let poctivou prací pro společnost. Na to nám může odpovědět jenom předseda Národního výboru, soudruh Josef Kůtek. Nebyla to lehká doba. Je jen s podivem, jak lehko jsme ji překonali. Náš Národní výbor soustředil skupinu lidí, ať již to byli funkcionáři všech organizací, ale i ostatních občanů, kterým blaho obce a její zkrášlení bylo nad jejich soukromé starosti. A věřte, nebylo málo toho volného času, co si museli odříct ve prospěch veřejnosti. Jen se zeptejte v některých rodinách, například Turulců, Šulců, Fischerů a jiných, a bylo těch rodin hodně. Myslím si, že to je na celém tom období těch 30 let to nejcennější. Mít pochopení pro svoji obec. Nevidět jen sebe, svoji zahrádku, svůj dům, ale vidět obec jako místo, kde prožívám většinu svého života, kde budou žít moje děti, anebo kam se budou rádi vracet moji vnuci. Něco nám k vyrovnání rozdílu mezi městem a vesnicí ale ještě chybí. Před námi leží plány, nejsou to plány malé, jsou to plány volebního programu. Je to uskutečnění výstavby obchodu, pohostinství, bezprašné komunikace ke koupališti. A to jsou jen ty hlavní úkoly, ale úkoly, ke kterým budeme potřebovat hodně pracovitých rukou našich občanů. A když si k tomu všemu vezmu v úvahu úpravu všech zahrádek, domků a jejich okolí, tak potom skutečně o naší obci mohu říci, že bude jako zahrádka.